vybět toho skoku, musíme dokonce opustit stage. Musíme backup guys, protože tohle ta motorka má strašně moc benzínu, má dvojnásobnou váhu a tenhle skok nemůže dopadnout dobře. Dámy a pánové, Čan bude první, komu se podaří otočit celkem za 370 kg věcí motorku. Kurňa, jste rádi, že nejste na Slavících, kdo by chtěl být na Slavících? Gladiátor Race! Celkem za táhle je! Come on, big up! Tohle nemůže dopadnout dobře! Čas bude skákat za mnou za přímo na nás! Neslyším, Alendo! Is it question of weight? Weight the motorcycle, weight the bike. That motorcycle weighs more than double any other bike that's been flipped today. Slyšeli jste? Motorka Harley Davidson váží více než dvakrát tolik než jakákoliv motorka, na kterým se dneska skákalo. Podívejte se, jak je vzrušený Travis Pastrana. Ani on by to nedokázal.